Přátelé, já vás zdravím. Tak pro sebe si vždycky nějaký pivečko koupím, ale taky uděláme teďka dobrý skute. A já mám jednoho známého, to je Ukrajinec. Jmenuje se Dimo. Jo, a on má rád pšeniční piva. Jo, tady je taková lednice. Tam mají všechny možný piva, co ta zlatá kráva vaří. A mají tam i pšeniční pivo. 12ka svatého Jana Nepomuckého. Pšenice. Trvanlivost je dobrá do 8.6. Dneska je nějakýho 18.5., takže trvanlivost je fakt dobrá. A já tady pro toho Dima z Plzně přivezu do Prahy tuhle tu pšenici. Ať má taky radost. Ještě vám ukážu, jak to tady vypadá. Tady jsou sady 35. Zlatá kráva Bandaska. Ještě myslím, že bych možná mohl ukázat, jak je tady, když jdou ženy na záchod. Tak jak je tady označený záchod pro ženy. Pro pány to je jasný, to jsou gentlemani, že jo? Tak tam je napsáno gentlemani, ale ženy mají tady takhle. A to je všechno, přátelé. Mějte si krásně a čau.